jako jsme zabili v podstatě tak dvě mouchy jednou ranou, že nám dá kontakt, nebo teda řekne to i té paní a ta nás... Zdravím vás u dnešního videa. Tohle je moje snídaně, kaše a koupila jsem včera meruňky, skoro 2 kila. Takže jsem si dala pěkně na kaši meruňky. Já se teda nasnídám, pak půjdu do upravit recept. Dneska upravuju ty meruňkové knedlíky, proto tady máme meruňky, ještě tam mám další asi 1,5 kila meruněk. Potom jdu teda upravovat vlog na zítřek. No a kam se dneska chystáme, to vám povím, ale až si dojím tady tak snídaní, jo, protože já mám ráda horkou kaši, takže jdu na to, nebudu vykecávat. Jdu namluvit ten recept, knedlíčky meruňkové. No ale chtěla jsem vám říct, co nás dneska čeká. Dneska teda jedeme na ten domeček, protože vy, kdo jste viděli předminulý vlog, v minulém vlogu jsme stěhovali 1 000 000 krabic, vyprázdnili jsme celou garáž a právě v předminulém vlogu jsem zháněla toho vodaře topenáře, nebo kdy tam potřebujete jít. Prosím? A co byste nám tak doporučili, jo? Protože my jsme v tady tom úplně vlastně noví. Jo, dobře, dobře, dobře. Tak jo, zatím. Tak tohle se mi vůbec jako nezdálo, jo. Zkuste mi zavolat, kdy ve středu, to je příští týden. Dneska je co? Však dneska je, zkuste mi zavolat. Jakože asi mu už volat nebudu. A nakonec jsme měli, tak jak mě včera, protože včera vyšlo to video, tak mě nějaká paní psala, že ten první pan topenář vám byl souzený, jo? Že on je přímo i na ulici, kde budeme bydlet. Je to v podstatě náš soused o pár domů dál. Domluvili jsme se a dneska teda v 5 hodin k večeru, v podvečer, máme schůzku na domě a jde se s námi podívat na kotel. Jak to tam je, samozřejmě my se ho zeptáme i co by doporučil, jestli bereme s sebou i ty papíry od kotle, aby se podíval. Když říkám papíry, tak tím myslím papíry jako dokumenty od revize kotle. My jsme je dostali vlastně ten samý den, myslím večer, ale když jsem natáčela video, jak jsem hledala ty topenáře, jsem si všimla, že tam je rok teda poslední revize 2017. A hnedka jsem si tak říkala, tyjo, není to dlouho. Tak jsem to poslala zase lidem, kteří vyřizují ty dotace na kotle, jestli by mě řekli, jestli je to teda ta správná, ten správný dokument a hlavně to datum. No a včera mi právě přišla odpověď, že bohužel, jako je to staré, že to musí být minimálně, myslím, rok. Teď úplně přesně si nepamatuju, ale myslím si, že je tam napsané v tom e-mailu, že je rok. No, takže jsem se hnedka dívala na ty papíry, kdo tu revizi kotle dělal a dělal to tam pán z vedlejšího města, tak jsem mu hned volala aktivně, zněl velmi milé a říkal mi, že jakmile budeme v domečku, tak mu mám zavolat a přijede udělat revizi. Ta revize kotle stojí kolem 1500, říkal. Takže to není žádná velká extra položka, jsem si říkala, co ještě bude stát, já nevím, třeba 5000, jo. Vůbec nemám v tady tom zkušenosti, nemáme, takže... Jo, kolikrát si člověk myslí, že něco bude stát málo a pak je v šoku a naopak, že jo. Takže to mám tak nějak trošku s ním domluvené předběžně, že teda určitě nám tu revizi udělá. No a dneska právě jdeme tady s tím pánem topenářem, vodařem, naším budoucím sousedem dělat tady jako obhlídku kotle. Teď se mi vypnul počítač. To je světlo? Teda... Ano, zase nejde elektřina. No tak to je perfektní, tak to já si moc nenamluvím recept. Už včera se to tak stalo, tak nevím, jestli někde dělají něco s elektřinou, nebo jestli bylo, já nevím, bouřka a něco se přerušilo, no tak to spravují. No aspoň, že jsem se stihla udělat to kafe. A že vyšla už elektřina. Aha, už jde. Tak mi řekněte, co to dneska zase je, tak to asi vypadlo. A uděláme váleček.
nachystáme si vodu do hrnce a počkáme, až nám začne hřít. Válečku začneme odkrajovat kolečka. Já už jsem u úpravy vlogu, recept už je nahraný a právě jsem v momentu, kdy vlastně tady řeším to, že odešlu tu dokumentaci lidem, kteří řeší dotace. Mimochodem mám tady další hrnek zeleného čaje, já ho fakt miluju. A taky jsem už skoro dojedla tady ty oříškové bebečka, mňam. Máme strašné štěstí na to, že jsme si tak sedli, protože jim vůbec nevadí, když teď vlastně už po druhé tam dneska pojedeme, nebo ne dneska, ale minule jsme tam jeli sami, že jo, fotit ten kotel. A ona nám sama říkala, že pokud budeme něco potřebovat, tak ať určitě dáme vědět, no a když jsme se bavili s tím vodařem, tak on sám doporučil, že by bylo dobré, aby si tam mohl zajet podívat, aby se podíval na kotel, na všecko, co potřebuje, aby nám udělal cenovou nabídku, aby nám doporučil třeba, jo, co je potřeba doporučit nebo vyvrátit. A takže když potom jsem jim psala e-mail, tak jo, my jsme jako upřímní, já jsem jim říkala, že pokud by jim to nevyhovovalo nebo by je to obtěžovalo, tak tak to jako chápeme, ale že jsem se, nebo že se musím zeptat vzhledem k tomu, že nám to pak ulehčí celkově takové to vyřizování, že už budeme mít některé věci dopředu jasné a nebudeme to muset řešit až v momentě, kdy jsme zapsaní na katastru, tak oni jsou tak strašně hodní, že mi hnedka volala a říkala, že jo, že už teda se domluvila s tou svojí maminkou, která v domečku ještě je, že můžeme kdykoliv teda přijet, no, takže tam jedeme. Jsme strašně rádi za to, jak to probíhá, ta naše komunikace, a musím teda podotknout i, že paní advokátka, ne, že bych tady chtěla jako z nás dělat, já nevím, jaké svatoušky a tak, ale že i ona si velmi pochvalovala tu komunikaci mezi náma všema, jo, že říkala, že v tomto případě to jde fakt velmi rychle, že my jako kupující reagujeme pro ní až neuvěřitelně rychle. Ona vlastně, když něco potřebovala, tak mi poslala e-mail, já jsem jí hned odpověděla. Velkou výhodou je to, že pracuju z domu, takže mě když přijde e-mail, na něco se zeptá, že jo, tak já jí hnedka můžu buď vyhovět a najít to, co potřebuje a odepsat, anebo jí odepsat hned, že jí to třeba vyhledám během dneška. Takže říkala, že to jako taky není automatika, že by člověk čekal, když někdo chce koupit dům třeba nebo byt, tak že bude komunikovat jednoduše, ale že hodněkrát to je právě naopak. A že v našem případě obě dvě ty strany, ať my nebo oni, jako řešíme věci hned a velmi rychle a že tím pádem to i tak jako odsejpá a je s náma všema velmi spokojená, jo, takže to taky vám chci tak třeba dát tip, pokud dostanete, takže budete v podobné situaci jako my, nebo ve stejné situaci budete řešit tyhle věci, že jo, advokáty, tak myslím si, že je vždycky fakt zásadní ta komunikace. I když třeba nemůžete zrovna v tom momentu zařídit to, co je třeba, tak jim napsat rychle zprávu nebo e-mail, že jste to obdrželi, že se podíváte, že jste teďka v práci třeba. To je možná takový menší tip ode mě pro vás, i když možná bych to nebrala ani jako tip, já to beru jako automatiku, ale prostě tím, co nám říkala ta paní majitelka a ohledně toho, jak si nás vychvalovala ta paní advokátka, tak to asi úplně taková automatika není. Tak zase, jo, zase je to na té komunikaci. Všecko to stojí a padá, si myslím, na té komunikaci úplně od začátku se vším, protože si hnedka o vás lidi udělají určitý obrázek. Pokud umíte komunikovat, nebojíte se, nebo i když se bojíte, tak se snažíte, jo, komunikovat, tak to vždycky je lepší, si myslím, než být ticho. Odignorovat to a říct si, jo, dostala jsem to, jo, víte, co myslím. No nic, já jdu pokračovat tady v úpravě, peru pračku. Napsala jsem Fidovi, tak čekám na odpověď. My za chvilku pojedeme, ale teď balíme magnetky, aby jsme se jich už zbavili tady z lednice. Většina těch magnetků teda je pólových, jo. Pár jich máme společných, jako třeba tady Kinsale, to je v Irsku. Lees Farm. Tohle je Limburg. Limburg. There too, yeah. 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 Oh, that was a really nice. That was really nice cathedral. It was raining, no? Yeah, it was bad weather. It is. Yeah. Yeah, felt like Christmas. Tady to je krásné místo, tam určitě, pokud budete mít možnost se zajet podívat v Německu do Limburgu, tak se zajďte podívat. Tak to máme z Německa. Sicílie. Tady máme Prahu, to koupil Paul minule, když jsme tam byli. Tady jsme taky byli spolu, Marburg. Oh.
Giant Causeway, tam jsem byla s Fidem na mojí rozlučce se Svobodou. Zde, tiket, tiket a jdeme. To bylo very nice. Very nice. Lednička je umytá, takhle bez magnetků nebyla vlastně od doby, co jsme se tady přistěhovali. Tak je to zvláštní, ale tak další věc hotová. Další box, jak vidíte, hotový. Tak my jsme na cestě. Na domeček teda, kontrolu s vodařem a pořídila jsem tady takovou bombošku, tady jsou nějaké čokoládové truffles, 16 exkluzivních čokoládových truffles, tady není tady vzadu nakreslené, jo, tady z boku jsou pomeranč, oříšek, mus, vanilka, espresso, blackcurrant with cream, truffle, toffee, mascarpone, Madagascar bourbon vanilla. No, takže to vezeme babičce, aby měla nějakou dobrotu za to, že je tak hodná a nechá nás tam vlastně jít s panem vodařem. A my vám pak dáme vědět, co a jak, jak a co jsme se dozvěděli a tak dále, jo, tak jako minule, prostě dovnitř vás brát nebudeme ještě, protože já jsem to říkala, že dokud to nebude naše, tak nikde natáčet takhle nebudu. Výjimkou bylo minule, i když jsem vám ukázala, jak jsme vlastně dělali ty fotky v tom sklepě, tak tam byl malinký záznam, jenom tam v podstatě nešlo nic vidět, kromě těch dveří, které tam byly, ale to byla výjimka. No a dneska, jak tam půjdeme, tak tam právě budeme i s tím vodařem, takže to jako natáčet nebudu, ale dozvíte se všechny informace, až vlastně budeme na cestě zpátky. Řádně se umije. Jsem se teď vrátila z rychlého nákupu, tak co tady mám? 6 rohlíků, 1 okurky. Dneska si ulehčím život a budu dělat tady ty piri piri křídla. Tak jsem zvědavá, jaké to bude. Selský čokoládový jogurt, jednou tvarohový dezert, jednou tvarohový vanilkový dezert, zakysanou smetanu, apetito. Koupila jsem šery rajčátka, vypadaly moc krásně, tak doufám, že i tak budou chutnat. Rybízový džus, mléko, salám Vysočina, prémium debrecenská pečeně a měli tam v akci tady ten kozí gouda plátky, sýr, tak jsem ho vzala, no a to je všecko. To je naše večeře a teda já jsem úplně v šoku z toho, jak je tady to piri piri kuře pálivé, já jsem nevěděla. Posledně se mě směje, že jsem to nevěděla, já jsem to fakt nevěděla, to je totálně jako chili. No mám tady tuhle směs 7 obilovin, kterou jsem ohřála, pak jsem to smíchala s cottage sýrem, tady tím z Teska. Dala jsem si tam okurek, který jsem dneska koupila, jeden, no a rajčata asi 3 nebo kolik. No a jdu na to a teda musím si nalít asi mlíko, protože tady to je masakr. Já jsem povysávala, protože než jsme odcházeli, tak jsem ještě trošku vysála, ale už jsem nestíhala, takže jsem dovysávala zbytek bytu. A teda musím vám říct, že jsme úplně nadšení. Ten pán nebo mladý muž bych mohla říct, já si myslím, že je možná trošku mladší, než jsem já. Tak naprosto, jako jsme si sedli, je přesně takový milý, ochotný, jak se mě zdal po telefonu. Hnedka nám tam dal různé možnosti, ukázal nám, kde by co mohlo být. Všecko tam změřil, pak se s náma šel podívat ještě do patra, protože jsme mu tam ukazovali radiátory, kde bude třeba potom vlastně vyměnit radiátor, protože tam budeme dělat příčku. Tak to nám řekl, že to by se řešilo až potom. Ale žena přece bude dělat vlastně ten kotel, taky nám řekl, že samozřejmě se dostáváme do období, kdy plno lidí se tady tomu začíná věnovat, takže už teďka jsou třeba čekací lhuty 3 měsíce, ale s tím my jsme počítali, to nám řekli i tam v tom Blaze, že
čekací doba je 2-3 měsíce. A když to bude díl, no tak to bude díl, jo. Jak tam přežijeme, my tam máme ještě kachlové kamínka, jakoby v obýváku, takže jako to tam je, takže bychom si mohli přitopit, zmrznout, nezmrzneme. Jde jenom o to, vlastně jak oni to tam začnou dělat. No, takže z něho máme fakt super pocit. Teďka mi říkal, ať mu ještě pošlu e-mailem ten energetický štítek. On se na něj díval, jak ho má vytištěný, ale tak já mu to ještě pošlu. A udělá nám cenovou nabídku. Taky, co nám řekl, je, že teda bude muset být nově vyvlhkovaný komín. To jsem si myslela, protože jsem o tom četla. Protože vlastně, jak je silný ten kotel, tak jo, prostě musí to být nově udělané. Takže to zase on říkal, že kontaktuje svého komíníka. Tak ať se neleknou, když mě budeme volat jako neznámé číslo, že to bude on, aby jsme se nějak domluvili. Taky se mě ptala, jestli mám někoho ohledně těch dotací a já jsem říkala, že mám pána, kterého my jsme se spolu jako nikdy osobně nesetkali, jenom jsme spolu komunikovali po telefonu a v e-mailu a on má teda paní, říkal, nebo on mi teda říkal, že s ním se bude muset skontaktovat a že mu bude dávat jo, nějakou tu dokumentaci. A potom mi říkal, že ještě on má i svoji paní, která teda vycházela ještě o 2000 levněji, než tady ten pán, kterého jsme si původně mysleli, že budeme používat my. No a samozřejmě tím, že on s ní spolupracuje a vlastně jsou na sebe takhle navázaní, tak jsme mu říkali, že my určitě teda jako využijeme tu paní, protože k čemu bychom používali někoho jiného, když by to pro něj bylo komplikovanější. Jako jsme zabili v podstatě tak dvě mouchy jednou ranou, že nám dá kontakt, nebo teda řekne to i té paní a ta nás potom skontaktuje. Takže z toho máme fakt strašně dobrý pocit a jo, můj vnitřní hlas se nespletl, jak jsem se s ním bavila v tom telefonu, tak to fakt poznáte. Jestli jste viděli minulý nebo předminulý vlog, tak jak jsem právě obtelefonovávala tady ty topenáře, vodaře, tak jako ten jeden pán byl úplně šílený. Lépe řečeno, on vůbec jako nemluvil v telefonu, jo, vůbec nemluvil a potom, když promluvil, tak to stálo za to. Takže nakonec jsem moc ráda, že vlastně vyšel tady ten pán, byl takový, že hned se toho ujal, šel si všecko změřit, udělal nám cenovou nabídku a máme našeho člověka, takže to jsme fakt oba dva, já i Paul, strašně spokojení. Protože jako ta energie z něho jde velmi dobrá. No a tím bych dnešní video ukončila, takže mějte se moc hezky, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě budeme rádi za like, za komentář nebo za smajlíka, emoji, to se všechno počítá jako komentáře. Moc to kanálu pomáhá, no a nebo můžete nás sledovat i na Instagramu nebo Facebooku, odkazy jsou jak v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. A budeme se na vás těšit zase příště u dalšího videa. Tak vyřizování zdar a ahoj.